Daniel Vrba a Daniel Pátý nezvládli semifinále deblu v Milovicích, když podlehli dvojici Michnev Paulson po setech 1-6 a 4-6. Zápas bude hodnotit Dan Vrba. Dane, pojďme se ohlednout za tou hodinou na kurtech. Tak první set jsme dostali rychtu celkem, ale bylo tam taky pár nouhledů, které kdyby jsme zvládli, tak jsme mohli třeba prohrát 6-4 a nebylo by to tak bizarní ten první set, ale kluci nás přejeli, byli dobří, jako hráli hodně deblově a vyhráli, no, zasloužené. První set, ty jsi to nazval rychtou, tak v tom pokračujeme, nicméně chci se zeptat na to, že na kurtech jste byli 20 minut při tom prvním setu, myslím. Bylo to tak jednoznačné z tvého pohledu? Říkám, byly tam ještě myslím dva nebo tři nouhody, které kdybychom vyhráli, tak by to nebylo 20 minut, ale tím, že oni to zvládli líp, tady ty věci, tak to tak odpovídá na ten výsledek. Druhý set 4-6, tak už jste se trošku zlepšili. Co tam bylo lepší oproti tomu prvnímu setu? Tak trošku jsme si asi zvykli na to, že byli takový deblovější a že hodně přebíhali a to nám dělalo trošku problém, ale pak nějak jsme si podrželi servis párkrát, nějaký breakbully jsme měli, takže už ta hra byla taková trochu lepší. No. Dane, díky. Jo, taky děkuju.